Dnes naši videjka, dneska to je další videjko z Lucky Blocků společně s Citronem. Tak já zdar lidi! A dneska tady máme konečně Lucky Block Race, ano, z těch videoherních Lucky Blocků, jak jsme slibovali. Nicméně dáme si, ano, Citron, správně jsi to udělal, tady dáš děkuji, inventory. Děkuji, dneska nás čeká Lucky Block Race konečně a máme tady nějaký informace k tomu, možná, ne, survival, to je klasika, don't break any blocks except Lucky Blocks. Do not teleport, Citrone. Vidíš to? Já se neteleportuju, a když už tak jen hvězdnou branou. No, to a představ si, kdyby byla i Lucky Blocky z hvězdní brány, ty krása, to by bylo super. No to jo, to by bylo bezvadný, no, P90, už to vidím, můžu to zmáčknout, můžu. Nevadí. Já jdu červená, ty jdeš, ano, hele, úplně přesně jsme to naplánovali. Dobrý, no. Nicméně lidi, pokud se vám bude jako líbit, určitě hoďte like, tam zadávat toho si nevšímejte, to jsme minule točili to představení těch Lucky Blocků, to vůbec si ho nevšímejte. Nicméně pokud se vám bude jako líbit, hoďte like, jak jsem říkal, kdyby bylo 1000 likeů. Bylo by to vážně super a my se jdeme rychle do toho dát. To je na spam point, nebo na co to je? Ne, Citrone, co to, ty děláš? Říká. Ne, co mi to tady dávají za blbosti? Je to blbosti? Na spam point, máš pravdu. Ale hele, dostal jsem meč na tebe. To není moc dobrý, počkej. Cože? Ten meč, ten meč dává plus 200 max health. No tak to není moc dobrý, ukaž mi to jenom, schválně. Ne, nepůjčím. Nebo, já ti to vrátím, dobře. Počkej. Mě jenom zajímá, oh, jak ti to přidal ty HPčka. To je dobré. Jo. Tak jo, jo, já mám lucky chest plate, dobré. Jo. Ten je. Co to, oh, ukaž to. Dává mi smí. A no, Irič? Já jsem ti rozbil omylem blok, promiň, ale je tak, tvoj. Děkuju. Já mám znovu lucky chest plate, který je vyhodím. Oh my god. Co to je? Citrone, proč máš zase dneska nějaký meče? Proč máš zase meče, to není možný. Já startuju motorovku, neruš. Je, hele, to já, má jo, a já mám z toho emerald. To je... oh, hele, co to bylo? Hele, co mám já? O, ten je pěkný a ten má nekonečno damage, ne? Jo. No. A sakra. Aha. Tak sakra, tak aha. To je... aha. Ne. Už dobrý, až na... Ať budeš mít... je! Aha. To je, co chtěl říct, že ať budeš mít na sobě cokoliv... je. Ahoj. Ať budeš mít na sobě cokoliv, tak je kukýsky, takže tě zabiju. No to je sice pravda, ale ty si taky musíš najít dobrou zbroj, protože moje meče sice nemají nekonečno, ale víš jak. No to je, to máš pravdu, no. Tak, já jsem získal nějakou cookies, nevím co mi to přidá, ale nechám si to až nakonec na Citrona a já jsem spadnul do lávy. To mi nevá, bazuka. Ne, ty máš bazuku. Jo. O bože, to není, to není moc dobrý, počkej, to já ti otevřu stěnu, Vendali. Můžeš mě spíš odkopnul. Aha, ale otevřel jsem ti. Tak děkuju za to, že jsi mi otevřel tady stěnu. Pohodě, když můžu, pomůžu. Hele. Ne, já se tam nedostanu, počkej, voda, dobrý. Teď dali, koukej, můžeme si začít chovat koně. A je. Je jich 9. Počkej. Proč je zabíjíš? Ty vandale. Já nejsem vandal, to mám to v méně přece. Ven? Dali? Koho dali ven? No, co? No koho vendali? Já. Někdo zlobil, tak ho vendali. No, já nevím. Aha, je. Radši to ne. Oh, to má, dobře. Oh, to má fakt hodně damage. Počkej. Vypadni, dobrý. Jo, tak nic. Co to máš, ukáž? Ne, proč si zabíjíš, to nemůžeš. Koukej na tohleto. Ukáž to. Tak jako taky dobrá věcička, no. Není to nekonečno, ale dobrý je. Já jim měl taky, jo, jinak celý stack. Bacha. Lidi, ne, počkej, dej si dáme game mode, dej si game mode, dáme si tam dokonce i spam point, game mode 1, má si tam přiletíme, protože to náš, jo, to se trošku nepovedlo, omlouvám se. Neba. Hele, uděláme možná jedno menší jo, dobře. Uděláme menší pravidlo. Nebudeme po sobě to střílet až na konci, jo? Nebudem to na... A jasně, nebudem to po sobě střílet až na konci, chápu. Ani... Já jsem chtěl říct ani mlátit se, ale... Ne, ty jsi řekl, že to po sobě nebudem střílet až na konci. No ne, až na konci budem! Ne, ty jsi řekl, nebudem. Citrone! Nebudem až na konci. Tak já vyletím nahoru, no. Víte to lidi, jak mi to tady teďko trolí. Já tě netrolím. Ne. Já mám milky boly, ty jsou dobrý. Je, ty to ne? Chci si fláknout? Ne, nechci. Nechci. Chci spawn point, tak už ho mám.
Ach bože můj, to není moc dobrý tohleto, tady toto zničím, no, protože to bude zbytečně tam. Mě dolů tam spadly teďko nějaké boty, no tak proto si jdu. No, tak si běž. Nicméně lidi, tady ten Lucky Block Race je superový v tom, že v podstatě on je i v nédru, což je dobré. Takže potom se právě přesuneme do nédru a budeme tam dokonce tak právě jaký ničit, že jo? Aha, pěkné boty. To je minus 15 Lucky Block Race, to nechci. Pěkné, pěkné boty, pěkné. Ukaž, jak to je. Jsi štor, ne? Sakra je! A to já nedělám! Tak kdo to dělá? Ty? Tím? No tím, já nevím, těma botama. Jsem si je sundal, tak uvidíme. No evidentně to tak je, počkej schválně, já mám game mode jedno, pojď, nasad si je. Nasadím, teď jsem si je nasadil. Taky radši sundej. Proč ne? Já bejt tebou je vyhodil. Ne, ne, já je koumil. Počkej, já si to musím dát mít hlas, já tě vůbec neslyším. Takhle to dopadá lidi, když si nasadíte ty boty. Tak, dobře, ne si to nefaky radši to dej pryč, protože sorry, v tom a tom nemůžeme hrát vůbec. Ne, ne, já si je nechám a uvidíme, jak budeš hodnej. Jaký, jak budu hodnej? No. Já jsem hodnej furt. No jasně. Oh, Lucky Potion. A nejde to tak snad lidi? Napište schválně do komentářů, jsem hodnej nebo ne? Není, mimo natáčení mě týrá. Ne, ne, netýrám. A teď lže. Ne, Citron lže. Ne, Citron je týrán. Ty, to, co? Počkej, otevřu další stěnu. Snad to lidi vidíte vždycky, když hrajeme Lucky Blocky, jak tě Citron týrá. On mě týrá. Otevřu stěnu, Neva. Jak chceš ty? Dobrý. Okay. Ne tu tvoji, tady, já už jsem dál. Jo. Yeah. Okay. Vendali, já jsem tady spustil portál do nedru. On by tam měl být celkově, no. O, oh, no to radši do toho bouchat nebudu, tak, já dobré. Já do toho bouchnu. Ne, Citrone, ne! Dobrý, máš štěstí. Můžu se střelit tamhle tu planetu? Jakou planetu? Tamhle tu. Kterou planetu? žádná tu není přece. Je! Citrone, já jsem Luigi! To je super a já mám boty. Nechci říkat, ale ono mi to nic neubíral. A co ten karambit, taky ne? A co tohle? Ne! Sakra! Infekce podělána! Doufám, že se to počítá. Bože, ne, něco nic nepočítá. Nicméně lidi, chtěl bych vám říct, že momentálně... Ježišma, co to je? Počkej, já pojď, co mám za boty? Já spavnu za sebou command bloky. To je pěkné, to je pěkné. To se ti a to je hustý. No a to se mi líbí, jako jenom jak to je udělaný prostě, že za sebou takhle dáváš ty Lucky Blocky. To je dobrý. No okej, okay. Hele, jdeme do nedru, protože v nedru je. Tak jo. Dobře. Já jdu tak do nedru, jo? Počkej Citrone, já půjdu s tebou do nedru. Ne, ty jsi mě předehrál. Jsou kočky. Yeah. Dobře, takhle, musíme tady jít do nedru a v nedru prostě pokračuje naše krásné bojování, nebo jak to říct, počkej, já tam vlezu. Dobrá. No, já jsem, ty kočky tady byly právě, protože jsem si říkal, proč tady sakra jsou. No to jsou strašně podsvětí. Jo. No jasně. Ale mě se teda furt nic nechce spavnout, já mám random pouště. Ta, aspoň tam budu dřív. To nechci ani jedno. O, našel jsem další Lucky Blocky. O, to se mi moc nelíbí. Je, celá zbroj. To není moc dobré. Potičky. Toasty Army, yeah, my jsme tady získali králíky. Koukám na to. O, oh, další bazooka. To je dobré. Video. Oh, yeah. Co to tam máš? Da. Citrone, ty podvádíš. Nepodvádím. Je další, taky máme nějaký Lucky Blocky. Mám dvě stejné, dvě stejné bazooky. Je další bazooka. Co to dělá? Počkej, Citrone, ne, já jsem bláv, ježišmarja, to je hrozný. S tebou, Citrone. Já jsem skoro nic neprovéd. A tady provádíš všechno možný. Nic neprovádím. Tak, nevím, jestli teďko laglo. Další bazooka, planeta. Planeta? Zase. Mám ji zase odbouchnout? Wow. O, co jsem to našel? Jeep, kaťata. A je, to nebude moc dobrý. Tada, kaťata. Yeah. O,
Dobrý. Tak jo. Dobrý. Spavnul jsem se zase tady zpátky tady v tomto overworldu. Takže musím zase zpátky hezky game modem. A já si mám chtěl, budu muset dát ten spam point předtím, protože jako já nevím, jak to máme jinak dělat. No jo, no, to je pravda, to budeš muset. Nesmíš umírat. A tak to by tam mi nemělo spamovat ty TNTčka. Jo, s tím hold hopu nic neuděláš. Ne! Co je? No, botičky. Jsem to proskočil jaksi, no. Botky, tak, botky. Už jsem tady u tebe. Aha jo, hnedka jsi mě zabugoval, no, do těch tvých command bloků. Chceš mě osvobodit? Ne, ani ne. Už jsem se portnul. Je, proč mě voukáš furt? Ježíš, promiň, to bylo omylem. Jasně, to známe. OK, tak zase musím zpátky. No, ještě, že už mám taky ty samý boty jako ty. Jaký? Tyhle ty. Ty s těma command blokama? Jo. Oh. Promiň, já se musím portnout, ale nebudu tě bít. Ahoj. Počkej, dej si je pryč, proč mi to dává oheň. Jo, tak jo, promiň. Promiň. Ne, ještě furt mi to dává oheň. Tak jsem si svlíknul i kalhoty, už dobrý? No, tohle to je ono právě, no. Ale tyhle ty, ne že command bloky, ježišpada, tyhle ty věci, co nám dávají jako ostatním lidem jako něco jiného, tak to dávat nebudem, protože to potom je hrozně nefér. No, jako jak chceš, nemusíme. Ale řekl to ty. No právě. Dobře. Co by to, ježiš, aha. Dostal jsem stick. takže já si za sebe vezmu ty boty, co mi dávají právě ty command bloky, protože jak to tam nepřeskočím. Jo, a ah. Najednou je to povolený. Ale no ne, tak jako tobě to nebude dávat nic, že jo? Já vím, teď v pohodě. A ty boty pro tebe? Proč se tak buguje? Vidíte to sami? Vidíme. Potato. Jaký divný. Dobrý, tak už to sundám a jdeme dál. Jajda, kolik těch command bloků, teda těch... PROČ? To je, já to nebyl. Koukej. Já to neudělal. Mě zabil nějaký zombík ultimátní, já nevím, co to sakra bylo. Takže znova. No já to nebyl. No ty nejseš zombík. No to je ta důležitá informace, že já za nic nemůžu. Ach bože. No ale, už je u tebe. To nevá. Jo, byl nějaký armoret něco byl, no. Oh, takže mám vrhací hvězdy. Ne. Jo. Ne. Ajeje. Ajeje. Já to tady rozbiju radši rychle ty TNTčka. O, oh, mám nějaký super věci. Nějaký kuličky mám. No to máš, no. To má každý. Tak, počkat. Myslím si, že mám ty tvoje úžasné boty, které dávají právě ty... víš co myslím, ten lightning. Možná. Ha! O, co to je? Kalhoty nějaký? O, já jsem našel magickou stavku, která střílí něco a nevím, co to dělá. Můžu to vyzkoušet? OK. Dobrý. Nic? Tě to odhodilo? Jo. Tak asi v pohodě. Dali, musíš jít. Spadne? Musíš pokračovat dál. Já pokračuju, snažím se v to. Jejda. Víííí. Zase! Proč mi, ale proč to Citronovi nedá žádný TNTčka? Nevím, prostě úplatky. Jo, zeptáme se Jolandy, nebo já nevím, koho se mám zeptat, abych viděl správnou odpověď. Ale mě to zase teďko... vyhodilo, nebo mě vyhodilo Vendaly. Ne, mě to crashlo. Aha. Jsi otevřel něco, co jsi otevřet, co jsou jak za slovo. Nářečí. OK, Citrone, hej, co to tady, teď to přidává nějaký speed? O, vážně, že jo? Tak to ti přeju. Jsi tady na konci, nádhera. Co to je? Fortress čestka nějaká? Village loot chest? Nějaký blbosti tady. Hej, ty zdroje to by... Jo, dobrý. No, ty jsi to sebral. Včas. Lucky bow, to nepotřebuju, to nikdy nepoužívám. Je, já mám moc věcí, ach jo. Až moc dobrých věcí hodlé. Mám. A myslíš? Určitě. Oh, co to je? Aha, bombo. Ještě tím, díky bohu, že jsi mi to řekl, že jsem si to rychle sebral. A, protože to není mám... Zač. Oh, Strong Video Games Sword. OK. Ale nevypadá zase tak no, superové, jak jsem si teda představoval. Škoda. Tak, snad jsem na správném konci nedru. No, budem doufat. No, nicméně, já už tu tady tam... Jejda, to není moc dobrý. Ahoj. Citrone, ne. Já tam jenom letím.
Dobrý. Je dobrý. Tak si nebudem nasazovat ty zbroje, jo? Ultimátní. Zatím ne. Dobře. Počkej, ale jak tam se mám já dostat? No, nevím, kdyby jsi uměl lítat jako já. Já už lítám. Tak dobrý. Hele, třeba to zažehnout, vystřel. Zažehni to. Já mám jenom bazuku. Ne. Můžem to ale zkusit. Blbý. Asi ne. Co tadle? Jo. Jo, dobrý, můžeme se pokračovat dál. Podívej, to fungovalo. Hele, Tyčko, tam máš tam jeden taký blok, ty podvodníku. Tak ho znič, já už tam nejdu. Ne, tohle jsou rejsy, koukej se pro něj vrátit. Ježiši Kriste. Sakra, jsem tě chtěl ještě hitnout. Nevadí, tak, teď to zničím, no fajn, super, mám z toho dorty, no. Víš, jo, bezvadný. Hrozný. Tak, jo, jsem zpátky, proč mi to portne, jo. Citrone? Ano. Co jsi to tady udělal? Nic. No to vidím, to tvoje nic. Nic tam není. Co je tohleto? Oh, OP shovel. Je. Yeah. Ty boty jsou, já vždycky najdu nějaký kus zbroje, prostě co mi dává neskutečný speed a blbě se s tím chodí. Počkej, real lucky leggings, přidává ti to něco nebo ne? Taky je mám a něco to dělalo a proto jsem si je sundal. Přijde mi, že ti dává možná slowness, ne? Nevím, hele. Měnit, slowness určitě ne. Tak nevím, čím to je. No, k čemu to je teda. No, dobře, co tady tohoto z toho? Bazooka další. Jmenovalo se to... Jejda. Jmenovalo se to Lucky Block Weapon, ale nepadla mi z toho žádná zbraň teda. No, co to dali, s tím je teda. Jsem v cíli. A ty jsi to všechno zničil jenom. No ale výbuch to neničí, to prostě to se zničilo jako mnou, víš, to nebyl výbuch. Jasně. Ne, fakt, výbuchy to neničí, chceš to vidět? Ne, já si dělám legraci, já to nevím. Tak vidíš. Proč to tam, co tam, nebo, neníš to tam, ne. Ne? Ne. Dobře. Hele, tamhle dole je schovaný Lucky Block, když se otočíš, koukej pod tou mapou, fakt se otoč. Vidíš, pod těma schodama tamhle. A jo, a to není můj, to je tvůj. No, to sice jo, ale jako úplně z jiného modu, ale já ho klidně zničím, abys měl klid v duši. Ne, tak už je zničenej. Tak. Vidíš? Já potřebuju... Chceš pomoc? Já jsem se bugnul trošku, dobrý. Trošku takovej jakoby ten command block, víš, jako. Jo, jo, ono to občas zlobí, no. Ugáme... Mode... Ježišmarja, nemůžem psát, boha, už mode... Už se těším, až si vemu ty zbroj. Dobrý, už můžu. Ne. Tak co má největší damage? Jak už tím přemýšlí, co si dělá to legrace, ne? Toto ne. Toto taky ne. Okay. To nemá ten reach, boha. Aha. O. Oh. K čemu to je? Uvidíme. Okej. Okay. Citrone, já tě poprosím, vypneš déšť. Jasně. Když už se tady nudíš takhle hezky. Tak ne, dobře. Já jsem tam chtěl stavit ještě jako bouřku k tomu, ale bohužel. Ne, nic takovýho. Žádná bouřka nebude. Bouřka. O, nějaký styk, okej. Okay. A co z tohohle? Nějaká stavka. Okej. Okay. Tím pádem jsme to dokončili oba. Mhm. Všechny jsme zničili, ale pojďme se tady dát trošičku do krásné oblasti, kde teda jako není nic zničeného. To je jako soračta opět všude láva prostě. Já nevím, proč jsme takový ničitá, mě by to celkem jako zajímalo občas, no. To je tak nějak samo, to musíte mít v genech. No. Asi jo. OK. V tom případě... Wow. Ten vyhrál, jsi chtěl říct jednak? Pravicička. Ne, žádné takové. OK, jsme Mikulášové, oba dva. Asi jo, ale v čem ta věc je? No, střílí, když klikneš pravým. A jo. Tak jo, tak můžeme si vzít ty naše buff tento nonci? Kde seš, Mikuláši? Okolo tebe. Aha. Úžasné. Chodí citron okolo. Tak co, můžem? Au. Tak já už jím pomalu, jo? Jo, já však jím. Co si nejprve myslím? Je, promiň, to jsem nechtěl, to si já myslím, to je k jídlu. Jo, to se hodí. Tak, tohle si vezmu. Jedada. Potom bych si mohl vzít samozřejmě ještě asi... Ty boty a to nemůžu asi, co? Nebem si brát zbroje.
No ne, protože jako, víš co, je to takový hrozně blbý, když prostě ty máš... No jasné, neboj se. já je mám taky, já si je můžu vzít taky, víš co, o to jde. Myslíš tyhle boty? Hnědé? Jaký? Ty hnědé, co dávají ty blesky. Já mám diamantový, ale jsou to ty samý. No. Aha, zajímavé. Zaujímavé. Mluvně tam něco napsaný německy, takže já to ani nepřečtu. Jaj. Tak já no. Asi můžu. Můžeš, jo. Asi jo, snad nejsou ty samé boty, co máš ty. Já taky, můžu. Tak jo, tak jdem na to. No, až řekneš teď. Jsme, jako mohli bysme, no, si myslím. Tak jo, a kde seš? Za tebou. Ty máš jenom boty, jo? No já nic nemám, já jsem nahatej, já si nemůžu vzít zbytek zbroje, protože by tě to zabilo. Sákra. Tak chceš nějakou mojí, já mám ještě nějakou zbroj. Ne, dobrý, já to zvládnu, fakt. Jo, dobře, no, tak jo. Tak pak je, aha, počkej, já mám tyhle ty boty podělané. Ty asi ne, no, nebo můžeš, ale zasekneš se sám v sobě. Koukám, co mu to přidává docela dobrý věci. No, nebo já je mám taky. No tak ne, já nebudu skákat. Aha, a ty kalhoty ti taky nic nedělá, to je dobrý, jak já si je nechám. Tohle taky ne, jo. No tak dobrý. Je, jo. Jako, já jsem si je právě nadal, o to dá. Aha, tak jo, tak můžeme? Tak jo, jdem na to. 3, 2, 1, teď. A sakra! Výbuch! Ou, ty krásy, to jsem wow, teda chtěl udělat takovýhle výbuch. Kde seš, prosím tě? No, jdu tady na zem, jo, vidím tě dole. Já jdu na to zelený dem. Jo, jdu za tebou. Strona hledat, ty krásy. A, tady je. Zakra. Ne, ty milky boli. Přesně tak. Dobrý. Tak pojď, ty trone. Nejdu. Nejdu. Ale pojď. Nejdu. Nejdu. Ale pojď. Nejdu. Já nechci říkat, že tady se umírá. Uteču tamhle do vesnice. Mě tady se umírá, ty trone. To je jedno. Ach jo. Dobře, jdu pro tebe. Tak já si vezmu tohle. Tak, tohle si dám. Feel like Usain Bolt. Ježišmarja, ono se mi zase to celý točí. Co jsi mi to dal? Já počká, já si na sebe vezmu ten Milky Ball, aby se neřeklo. Vezmi, máš ho nad sebou. No a já čekám, až on spadne na... Spadl vedle, musíš ještě jednou. Neumí... A dobrý, už to vyprchalo. Čau. Jo. Cože? Já kliknu dřív. Jo. Ne, jo. Sakra. Tak jo, a za to, že jsem vyhrál, tak jenom řeknu do videa, že tohle to budem točit ještě ke mně, protože tyhle lucky bloky jsou úplně úžasné. Takže, jestli chcete vidět Vendalyho odvetu, mrkněte se ke mně. Na 100% bude odvetka. To chci vidět. Kotletko. Zase mi to hodilo takovou tu blbost, že se mi všechen svět točí. Aha, tak to dělá ta bazuka, aha. Počkej, a co mám já za ty bazuky, kde seš? Ne, tady jsem, můžeš po mně vystřelit. Já nemůžu, protože to se točí jak se vyň. Aha. Nechápu, co se děje. Já už nemám Milky Ball, takže ti nepomůžu, promiň. Můžu zkusit po tobě vystřelit druhou bazukou. Ne. Dobře, tak ne. On za chvilku snad skončí, já v to teda doufám, aby se mi to jako tady furt netočil jak sviň. No, snad to bude dobrý ještě. Jo, tak jo. Mhm. Co se dělá? Ještě to zkus jednou, protože... vedle. Vedle. Já se snažím! Jsem u tebe blíž, no střílej, ale nic to nedělá. To si děláš legraci. Hele, počkej, já mám nějaký strašidelný meč. Aha. Tak to nás vysvobodilo oba. To jo, no. Dobrý, to se mi líbilo. Asi tak, no. Dobře, lidi, to je dobré všechno, já tady Mario holka takováhle, Mario, Luigi holka, doufám, že se vám video líbilo, pokud hoďte like, my se uvidíme někdy příště a samozřejmě se uvidíme i u Citrona ve videjku. Ano, tak ano. Jo, dějte se a šus! Díky moc, dobrou noc a čau.